V úterý 10. května se na Tyršově nábřeží v Rožnově sešli zástupci radnice a osadního výboru Jižní město, aby společně prodiskutovali další postup při stavbě protipovodňové zítky. Ta má vyrůst právě v těchto místech. My jsme se sešli hlavně proto, abychom si sjednotili svoje názory. Ty se totiž diametrálně liší. Část obyvatel nábřeží volá po co nejrychlejší realizaci zdi. Už by se to konečně mělo udělat, aby se ta situace neopakovala, zejména teda bohužel poté, co se zhoršila situace na tomto břehu, na tom pravém břehu, na Tyršově nábřeží po vybudování cyklostezky. Další lidé sdružení v osadním výboru si ale myslí, že zítka není naprojektována správně a že bude nábřeží hyzdit. Jejich připomínky, které vycházejí z požadavků některých obyvatel nábřeží, směřovaly i k technickým parametrům stavby. V některých úsecích náhrada mobilním hražením a další nějaké drobnosti, jako výpust pod zdi v místech, kde je terén výrazně níž než úroveň zdi a kde se může zhromažďovat voda. Během schůzky, které se účastnil i projektant zítky, prošli přítomní všechna kritická místa stavby. Snažíme se najít řešení, vysvětlit si vzájemně, proč je to tak naprojektováno, nebo proč to může být takhle naprojektováno, a snažíme se o to, aby skutečně obě dvě strany, aby ty názory se zblížily. Především samozřejmě chceme, aby ta ochrana majetku jak města, tak především občanů, aby byla zabezpečena. Členové osadního výboru se v zásadních bodech s projektantem víceméně shodli. Přesto i nadále trvají na prověření jiných variant protipovodňové ochrany. Město bude stále usilovat o dostavbu zdi, už kvůli nemalým dotacím, které jsou na její realizaci přislíbeny ministerstvem zemědělství.